Zdravím všechny diváky, divačky, fanoušky, především filmové či knižní série Harryho Pottera. A je to snad půl roku od posledního let's playe na nějakou tu Harry Potter hru. A dnes nás čeká první část Relikvie smrti. Já jsem se rozhodl, že nebudu tuhle tu sérii rozdělovat jakoby na dvě hry a budu to brát jakoby to nebylo udělané jako ve filmu, že je prostě Relikvie smrti rozdělena na dvě části. Přeci jenom vypráví to jeden příběh jedné konkrétní knihy a konkrétně závěru toho celého příběhu mladého čaroděje Harryho Pottera. A dnes se teda vrhneme na začátek. Musím říct, že ta první část, kterou začínáme, je podle mě opravdu asi nejhorším videoherním dílem. Pro mě možná společně se čtverkou. Ta druhá část měla v sobě alespoň pár věcí, které byly udělané trošičku lépe. No, ale my se musíme pustit do té první a snad se společně u této hry nebudeme nudit. Pojďme na to. These are dark times. Our world has faced no greater threat than it does today. There have been disappearances, murders, but I say this. Your ministry remains strong. We will keep the people safe. I believe you know our guest, Miss Charity Burbage, lover of muggles and all their ways. Enough, Nagini. What news? The Order has learned that we have infiltrated the Ministry. They are moving him tonight. There have been too many mistakes where Harry Potter is concerned. Tonight, I will kill Harry Potter in person. Everybody ready? Once we get to the Burrow, you'll be safe. And if anyone attacks us on the way, with us all disguised as you, Death Eaters will never know who the real one is. Hold tight, Harry! No? A jsme ve hře, ve které to vypadá tak trošičku jako v Call of Duty. To myslím, že když tu hru člověk zapnul úplně poprvé, muselo být strašně překvapivé, protože takovýmto stylem ještě žádná jiná Potter hra udělaná nebyla. A že by to bylo úplně ideální řešení, se říct nedá. Jak říkám, za mě možná v tom druhém díle, kde už trošičku upravili celkově to kouzlení a opravdu tam má smysl třeba některé spely měnit, tak to možná je trošku zajímavější. Tady je to takové hodně jenom ospamávání. Tady vidíte, že můžeme ještě teda jakoby mířit trošičku lépe. No nám to teda zrovna tady moc nezoomne, to spíš až v nějakých pozdějších fázích. A samozřejmě se nacházíme v pasáži, kde se Hagrid a dalších sedm potrů takzvaně snaží utéct do předem připravených míst. Jak bylo řečeno, má to být teda do doupěte, ale samozřejmě pokud jste četli knižní originál, tak víte, že doupě bylo jenom jedním z míst a respektive většinou to místo bylo jiné a oni se až od těchto míst přesunovali právě do štábu do doupěte. Nicméně to, že Harry letěl společně s Hagridem, samozřejmě platí. A tady máme ještě jednoho vepředu, ten byl trošku rychlejší, ten asi nějaký závodník. Tohle třeba je věc, která se vlastně v Harry Potterovi vůbec neuskutečnila, pokud si dobře pamatuju, že by opravdu se takhle proháněli mezi auty. Tady už je někdo. Já jsem furt čekal, odkud na mě kdo útočí, já jsem nikoho neviděl. Pořád nikdo. Tak teď do toho tunelu.
před námi teď být asi nemůže, když byl venku a neletěl společně s námi dolů. Tohle je hodně zmatené teda. Vůbec nevím, kde kdo je, a tady jsou za mnou. Možná kdyby tu byl nějaký radar, nebylo by to úplně špatné. Tak. Tady je ještě jeden za kamionem. No to míření na ovladači je docela nepříjemné, teda musím uznat. Já ho prostě netrefím. Ale už to trvá teda opravdu dlouho, ten průlet tím tunelem. To mi přijde nekonečně jako runway v rychle a zběsile. Tak Hagrid se nám zázračně probral evidentně a borců přibylo teda. Musím říct, že se jich počet teda značně zvýšil proti tomu, co tu bylo předtím. Tak. Chalani, nazdar. Kde je kdo? A tady. Šup. A tady ještě jeden kolegáček dole. Tak. Posily zatím nepřiletěly, ale... Bojím se, že přiletí jedna velká posila, nebezpečná, holohlavá, plešatá. Otázka je jenom, kdy to bude. Tak co, ještě třetí vlna? Co, borci? It's him! Who, Harry? It's Voldemort! Mine! There's more of them behind us! Tak a už jde teda trošičku do tuhého, to vypadá. Kde pak je máme? Tady to je asi pan Voldy. Je to tak. Ale tady máme především velkou spoustu smrtijedů, o které bychom se asi měli prostarat, protože o Voldyho to asi pravděpodobně je zbytečné se snažit se ho doslova zbavit. Na to máme ještě přeci jenom nějaký čas. Ten má tu animaci toho letu teda hodně divnou. To vypadá jak... Tyjo, ale docela dostávám, teda měl bych se asi začít víc snažit, jo? Míň kecat, víc dělat. Tak iščo jedin raz. Hagride, ty mě stíníš, já nemůžu trefit ty smrti na té tvojí straně, víš o tom? Musím střelit naslepo, naštěstí moje kouzla evidentně Hagridovi nic nedělají, tak je to dobré. Dobrý. Ono někdy tady vám to jakoby tak automaticky zaměří, někdy ne, nevím teda proč. Počkej, tohle je Voldy, tady je smrtijed. A i když mám automaticky zaměřeno, tak teda moje přesnost teda není žádná nádhera. Vypadá to ale, že už jsme každopádně uletěli pořádně daleko. Už je tu tady jen Voldy. Tak tohle bylo asi nejdivnější zakončení mise, co jsem hodně dlouhou dobu viděl, abych se přiznal. Oh my god. Ron! Quickly, he's coming round! Harry... Harry, are you all right? What? Where am I?
Where's Hagrid? What about Voldemort? It's all right, Harry. Hagrid's fine. And the Order's put protective charms on the burrow. We're safe. For now. Oh, I shouldn't be here. I'm putting everyone in danger. Careful! You can't rush after what you've been through. Besides, we can't go anywhere till after the wedding. What wedding? Bill and Fleur. We would have told you, but you've been sort of unconscious. You'd better get ready, mate. You can't expect him to go to the wedding like this. Just take your time, Harry. Make sure you're all right. Ron's right. If I can't go to a wedding, how am I supposed to find the other Horcruxes? Dumbledore's gone. We have to finish what he started. We have to destroy Voldemort. I've been wondering. Voldemort, you know who, hid his soul in Horcruxes, right? And two have been destroyed, right? Do you think he knows that part of him is dead? I don't care. Let's just find the other four and destroy what remains. Can we talk about this later, please? We shouldn't spoil Bill and Fleur's big day. No, tak tenhle přesun přímo do svatby byl hodně zajímavý. Co si budem? Najednou jsme na svatbě, kde se Harry tváří teda pěkně na sraně, to vypadá. No, ale nebudeme teda kazit atmosféru. A vypravíme se do stanu? Ne? Tak ne? Tak do stanu teda prý ne? Aha. Seems Loony runs in the jeans. Who is that? Luna's father, Xenophilius. We should say hello. Jasně. He supported Harry all through the summer when the prophet's been ignoring the truth. Besides, it might be the last chance we get to speak to Luna. It's strange, thinking everyone will be back at Hogwarts without us. To je zajímavé. Počkej, jo, takhle nám to ukáže jako cestu, kudy máme jít, jo. Kdybych náhodou netrefil tamhle dozadu. Hey, Hermione. Let's find Mr. Lovegood. I hope there's cake. Je tu nějaká postava, kterou bych poznal? Asi těžko. Tahle paní vypadá, že přiletěla z Japonska. Nevím, jestli tam mají Weasleyovi nějaké příbuzné. Dobrý den, pane Láskrad. V životě jsem vás neviděl, ale dobrý den. Mr. Lovegood. I trust you know, Mr. Potter, that we at the Quibbler fully supported Dumbledore during his lifetime, and in his death support you just as fully. Thanks. Is Luna with you? She lingered in that charming little garden. Such a glorious infestation of gnomes. Or, to give them their correct name, the Gernumbly Gardensi. You might want to congratulate Mr. Weasley on them. He was looking for you just now. Thanks. Yeah. Dobře, takže Lenka si tady teda evidentně jako šla hledat trpaslíčky do zahrady. Cože jsem to měl udělat? Hey, Hermione. Let's find Mr. Weasley. Jo, let's find Mr. Weasley. Dobře, dobře. Já jsem se trošku soustředil zase na moje keci a počkej. Je pan Weasley až někde na kopečku. No dobře, tak jdeme za panem Weasleym. To teda nevím proč, ale to proč ne? To přijelo auto, nebo co to je za... Aha, to jsou... jsou přemístěvání, jsem chtěl říct, patroni, přemístění. Samozřejmě, stejně jako u minulého dílu, je hra v angličtině. Problém je, že já tu hru mám teda opět na konzoli a tam prostě titulky nejsou. Takže pro ty, co anglicky nehovoří, to samozřejmě může být překážka. Já ale věřím tomu, že i vzhledem k tomu, že ten příběh určitě všichni dobře znáte, tak že si poradíte. A tady jste, pane Weasley. Mr. Weasley, did you want to speak to us? Yes, I did. You see, it turns out that Dumbledore left you things in his will. All of us? Yes. To you, Ron, he left his Deluminator. To Hermione, his copy of the Tales of Beedle the Bard. And to you, Harry, he left the snitch you caught in your first Quidditch match. He also left you the Sword of Godric Gryffindor. But the Ministry is insisting the sword wasn't Dumbledore's to give away. Not that it matters, because no one can find the sword anyway. Did he say what these were for? I'm afraid he didn't. Now, why don't you pop those up to your rooms and come down to the party?
We have a wedding to celebrate, don't we? My mum used to read me the tales of Beedle the Bard. How are children's stories supposed to help us find the Horcruxes? Dunno. Maybe Dumbledore just wanted to cheer us up. Do you think all these things are a clue? There's supposed to be fireworks before the wedding. The Ministry has fallen. The Minister of Magic is dead. They are coming. Tak se nám to trošku posralo. To vypadá. Každopádně je vtipné, jak tahle hra musela mít nízký rozpočet, když se jim ani nechtělo dát si tu práci sem dát postavu u ministra kouzel, který nám měl předat tady tyto předměty. A teďka přichází opět další část, ve které budeme prostě a jednoduše bojovat. Takže můžeme se schovat jako v klasických střílečkách ještě do krytu. Rozhodně kamera je teda výborná, musím říct, tam mi zatím teda dělá jen radosti. Nevím, jestli to hraje roli, jestli jsem ukrytý nebo ne, u téhle hry bych předpokládal, že snad asi ani ne, ale radši budu své nepřátele se snažit zneškodnit právě skrytu, co kdyby náhodou to bylo opravdu podmínkou pro to, aby se mohli dál. Tahle hra by mě vůbec nepřekvapila. Tak, tohle máme z krku, tady je nějaký další kolega, tak změníme úkryt. Tak. Ještě nějaký další, je tady? Ano, ano, je tady. Headshot, vidíte to? Je to jako v Counter-Strikeu, funguje to stejně. Dobře, tak teď se musíme dostat teda na svatbičku, evidentně. Protože tam právě smrti jedi pořádně zaútočili. O! Tady je ale hodně. Každopádně Harryho kouzla jsou evidentně smrtící. Ještě můžeme takhle kouzlit i Protego, které by nám mohlo v některých případech možná pomoct, ale myslím, že ho až tak potřebovat nebudeme. No, každopádně ta kamera je příšerná, musím říct. Takže jo. Tady občas udělat nějaký pohyb tou kamerou není úplně jednoduché. Replenishing potion se pokládám, že bude dávat jakože životy. Kudy mám jít tudy po cestě, že? A nashledanou, pánové. Jo, takhle, můžeme ještě... Jako když to budu držet, tak... Ono by měli pak i měnit nějak kouzla, jestli si dobře pamatuju, jo. Stupefy impedimenta, jo, máme ještě k dispozici. Jo, on je tady za plotem. Nevím, jaký je teda v těch spelech rozdíl, vypadá to, že to bude stejný. Stupefy mi možná přijde trošičku silnější. Respektive rychlejší v tom, jak odpraví soupeře, no i když. Nebo... Aha. Ono je asi nešlo porazit, protože tady bojují s panem Weasleym a nevím s kým. A co se sakra stalo? Co se stalo? Proč najednou je tady loading v tomto místě? Já jsem myslel, že jim jdeme pomoct. Evidentně ne. Where are we? We're in London. Shaftesbury Avenue. We need to change. Here, I packed some things in case of emergency. Což je? You reckon any of the people here could be Death Eaters? How would the Death Eaters know we were here? They've known where we were every other time. The Muggle News is full of natural disasters. We know what that really means, though. Death Eaters. I brought your invisibility cloak, Harry. I thought it would be useful. Já si taky myslím, že by se mohl teda hodit. Není tu něco schované? Není. Takže já si můžu na sebe dát teda neviditelný plášť.
A mám zjistit, jestli tady některé postavy jsou smrtějí. Jestli to dobře chápu. Je to, jo, dál je to, aha. Dobře, já na to teda přijdu. Tak to vezmu tudy zadem. Aha, to ani nemůžu, já musím jít tudy. Tohle je tak divné. Proč by tohle vůbec takhle dělali? Takže já se musím teď jako zase vrátit zpátky, abych jim to řekl a budu to dělat asi pětkrát dokola, ne? Ježišmarja. To je opravdu, to vymýšlel genius, tuhle tu hru. Ale aspoň to bude sranda, si myslím. Well, I am so sorry. Next time, why don't you pack your own jeans? I didn't know we were coming, did I? I never was any good at divination. It doesn't take divination. It's about planning. We'll need to plan if we're to get through this. No, dobře, no. Newspaper salesman is a muggle. Yeah, well, we can't be too careful. What about that woman over there? Did you check her out? Ne, to jsem teda neskontroloval. Kdybys mi to řekl, tak se podívám hned na oba zaraz. Mě by třeba zajímalo, jak jako poznal, když jako přišel k ním. Jestli je nebo není smrtijet. A tady ta jakože je podezřelá, proč? Protože stojí u cedule. Aha, chápu, rozumím. Jdu tam. Já se nenechám odhalit. Já jsem strašně nenápadný. A můžu rašovat. Toto Harryho dýchání mě docela sere, jako. Stačí, že vám do toho občas debilně dýchám já do toho gameplaye. Ještě to musí dělat Harry. Tak tudy za rožkem. Jo, tahle ta si pro jistotu ještě zpívá. What the fuck? Proč to dělá? No tak to je pravda, to jako tady chápu, jak to poznal. Tohle bych pochopil. To zase jako, to uznávám, tohle se asi fakt dalo poznat. Tak dobrý, a zase musíme informovat tady tyhle dva. Jasně, pracuju na tom. Harry's not been near any death eaters for them to try and put it back on. Well, something's giving away where we are. The woman with the sign is a muggle too. Nečekaně. Lost those death eaters then. Jo, takhle, takže. Co teď máme přijít jako jenom teda do kavárničky. To bylo jako čistě kvůli tomu, že prováděli tuhle tu akci, jo. Aby jsme si mohli jít na kafe, no dobře. So, where do we go from here? The leaky cauldron? Too dangerous. If Voldemort's taken over the ministry, none of the old places are safe. Let's sit over there. We can work out what to do next. What do you think, Harry? Harry? Další fight. Oni tady teda asi mají být jenom dva, ale tuším, že jich sem přiletí ještě 15, ne? No jistě. Nečekaně. Myslím, že tady se objevili teda skutečně jenom dva. Navíc jsme tady neviděli ani paní servírku. Kdo tady byl? Byl tam Dolohov, tuším, a kdo byl ten druhý? To se teď nevybavím. Musíme. Yeah, but where can we go?
Tak, zase máme loading screen úplně z ničeho nic. Ale já tuším stejně, kde půjdeme. Criminal place. Didn't expect to come here again. You think it's safe? Wait. No! What was that? It must be one of the jinxes the Order used to protect the house. I didn't think Death Eaters could get into Grimmauld Place. No, but then they weren't supposed to know we were moving Harry either. No já myslím ale, že bychom si tady průzkum našeho, no vlastně ano, teď už našeho domu mohli nechat až na příště. Tady tahle hra je teda hodně zvláštní, jak jistě vidíte, celou dobu si z ní spíš dělám srandu, ale ono tady nejde moc nic dělat jiného. Musím říct, že fakt ta druhá část, tam aspoň něco málo zdařilého je, tady je to podle mě strašný fail. Ale doufám, že vás to stejně bude bavit. Já vám děkuju, pokud jste se dodívali až sem, pokud jo, tak budu velmi rád, když byste dali like a odběr tomuto kanálu a doufám, že se uvidíme i u dalšího dílu Harryho Pottera a Relikví smrti.